And let me tell you something. Něco vám povím. Don't be discouraged. Nenechte se odradit. With the virus and all that. Těmi viry a spol. We have won. My jsme vyhráli. And we are winning. A vítězíme. Over the virus. Nad tím virem. That's a fact. To je fakt. Of recent now. Nedávno. Even though the virus, as they say, is still affecting people. Tak i když se říká, že ten virus je pořád nakažlivý, nebo ty lidi se nakazí. But people are no more dying like they were dying in the beginning. Tak už neumírají tak, jako umírali na začátku. At least here in this. Aspoň ne tady, v téhle oblasti. Also around Europe too, so. V Evropě, že jo. But it's people are no more dying like they were. Lidé neumírají tak často jako dřív na začátku. And few people are now being hospitalized. A méně lidí skončí v nemocnici. And some now they say most of them doesn't have no symptoms at all. A většina z nich v podstatě je bezpříznaková. Or they have minor. Nebo jsou symptoms. Jejich příznaky velice mírné. And very few need hospitalization. A jenom málo lidí skutečně potřebuje hospitalizaci. The power is already broken. Ta moc toho viru je zlomená. It is going down. A on klesá. We should never doubt our prayers. V žádném případě nesmíme pochybovat o svých modlitbách. If you're going to doubt your prayer, don't pray at all. Jestli máš pochybovat o svých modlitbách, tak se vůbec nemodli. Just drink water and be quiet. Jenom pij vodu a mlč. Bára má vodu, ale Bára nepochybuje. A Bára nepochybuje. Hallelujah. Now greetings from our friends in Italy. Zdraví vás přátelé z Itálie. Hallelujah. I just sneaked out for a few days. Já jsem tam byl jen pár dní. Had meeting Saturday and Sunday. Měl jsem s nimi shromáždění v sobotu a v neděli. Now we kept quite a good distance. Měli jsme od sebe docela vzdálenost. And when I was going to lay hands on people, I put my plastic. A když jsem vkládal ruce na lidi, jsem si vzal disciplinovaně štít. Yeah. And I always had my A furt jsem si čistil ruce. I didn't mix much with people. Moc jsem se s lidma nestýkal. Hallelujah. So we thank God for that. Děkujeme Bohu so za to. So get ready for that. I'm going to give more information about the fast on Friday, please. O tom půstu vás budu informovat ještě více, a to v pátek. And all of the leaders, those of you who are watching online. A lídři, kteří se díváte, vedoucí, kteří se díváte online. Send topics you want us to pray about. Pošlete témata, které chcete, aby jsme zpracovali na modlitbách. And for this, during these times, you know, na tuhle tu dobu určená témata. Konference jsme měli už xkrát. Those of you are involved in singing, takže vy, kteří máte jakoukoliv práci na starosti, ať je to evangelizace, propagace, zpívání, so řízení, jo, tak ty lídři, ty pracovníci, se pošlete svá témata, péče o děti, že jo, a tak dále během konference. Posílejte, za co se máme připravovat v modlitbách. Amen. Modlit. And if God put any burden in your heart for any topic, send it to us. A zase, když vám Bůh dá nějaké břemeno na srdce, za které byste se chtěli modlit, pošlete ho. So send it, we're going to just start praying for jo, that. Pošlete to a budeme se za to modlit kontinuálně. We can compile a prayer topics for. Můžeme vlastně udělat pak nějaký seznam modlitevních témat, která jsme dostali v souvislosti s konferencí. Hallelujah. All right, I think that is all I can say for now. To by asi bylo všechno. But let's go ahead and read something from the Bible today. A přečteme si něco z Bible. Last time here we were speaking about the church. Minule jsme mluvili o církvi. And as we were saying here that the first thing God wants to restore. A říkali jsme, že první věc, kterou chce Bůh obnovit, is the church. Nebo dát do pořádku, je církev. Is the church. Je církev. Not even the individuals, so to speak. A ne až tak jedinci. In the present time, v dnešní době Christianity becomes so individualistic, you know? Se křesťanství stalo věcí individuí, věcí jedinců. And that is dangerous. A to je nebezpečná věc. And that's the devil likes that. A ďábel to má rád. If you can scatter them, you can destroy them. Když je dokážeš rozptýlit, tak je dokážeš i zničit. Think about this issue of the COVID-19, třeba ten COVID-19, jak se mu říká. All of the attack was on the church. Jeden z hlavních útoků byl veden na církev. You cannot come together. Církev se nesměla scházet. You stay home and watch online. Musel si být doma a koukat se na internet. That's not church. A to není církev. Church means a congregation. Církev je shromáždění lidí. An assembly of God's people. Je to sbor sešlých se božích lidí. That's the will of God. To je boží vůle. But the devil doesn't like that at all. Ale ďábel to nemá rád. That's a part of the attack
A právě útok na církev je jeden z hlavních útoků pomocí toho viru. A říkali jsme, že jeden z hlavních problémů, který jako křesťané máme, není ani tvůj osobní hřích nebo tvá vlastní slabost, ale to, jak ty vidíš církev. How you see church? Jak se díváš na církev? Everyone now say I'm born again. Dneska každý říká, já jsem znovu zrozený. Mám Ježíše na srdce. Mám Ježíše v srdci. Mám Ježíše. Mám Ježíše. I don't need to go to church. Nemusím chodit do církve. I don't need to go to any group. Já nemusím patřit do nějaké skupiny. That is the doctrine of the devil. A to je doktrína ďábla. It is the doctrine of Satan. To je doktrína Satana. We were there in Lony, in the outreach. Byli v Lounech na té evangelizaci. There was a man and a woman there from Hungary or something. Tam byli nějací lidé z Maďarska, manželé nebo tak. And like, oh, we are Christians, Christians. A z Bulharska, z Bulharska. A říkali. Ne, ten pán na kytaru. Ne, ten co hrál na kytaru. Bulharska. Taky byli z Bulhaři. Vidíš, Bulhari je tak. So he was just saying, you know, we are Christians. A ten muž říkal, ale my jsme taky křesťané. Ale nechodíme do církve, nepatříme nikam. We have the Holy Spirit. My máme Ducha Svatého. They don't have the Holy Spirit. Nemají Ducha Svatého. If you have the Holy Spirit, pokud bys měl Ducha Svatého, it will urge you to go to the church. Tak ten tě bude pudit do církve. God is not divided. Bůh není rozdělený. God is not divided. Bůh není rozdělený v žádném God případě. Is not the author of a Bůh confusion. Není autorem zmatku. And God's plan a Boží plán is to strengthen the church, je posilnit církev, restore the church, obnovit církev, because the church protože is the throne of God. Církev je Boží trůn. The Bible says, Bible říká, the church že církev is the pillar je pilíř and the foundation a základna of truth. Pravdy. This is why all through since Jesus died. Proto od té doby, co Ježíš zemřel, Satan has attacked the church. Satan útočí na církev. Persecuted it. Satan pronásleduje církev. Chce rozptýlit církev. Through religious organizations. Skrze náboženské organizace. Skrze pharaohs and faraony and císaře. Pilates and Herods. A Piláty a Herody. And everything in between. A všechno mezi nimi. They have fought against the church. Bojuje proti církvi. And many nations of the world today. A mnoho národů světa. Churches are under attack. V nich se útočí na církev. The bond church buildings. Spalují církve, církevní budovy, kostely, zabíjejí křesťany. Kill pastors and zabíjejí leaders, pastory, křesťanské lídry. And missionaries. A misionáře. And so, but we should not align ourselves with the devil. My bychom tedy neměli takto s ďáblem spolupracovat. God want to restore his church. Chce vrátit církev do původního stavu. Amen. Amen. And like we read there, a jak jsme už četli, the Bible says, Bible říká, this is why many of you are weak. Proto jste mnozí slabí. And many are sick. Proto jste mnozí nemocní. And many even die. A mnozí dokonce umíráte. Before their time. Předčasně. Because you don't put the church where it belongs. Protože nedáváte církev na místo, které jí patří. You don't discern the body. Nerozlišujete tělo. The bread we break. Chleba, který lámeme. Is a communion. Společenství of the body těla of Jesus. Ježíše Krista. You know, when the communion was first initiated, když poprvé někdo pořádal večeři páně, to přijímání, and even for many years, a pak mnoho let, not in this modern time, nemluvím o moderní době, it was normally one big bread. Tak se to pořádalo pomocí jednoho bochníku. And everybody just take a piece. A všichni si z toho odlamovali a take posílali piece, ho dál. And that means that all of us, to znamená, že my všichni máme podíl z toho jednoho chleba. And we all are that one bread. Všichni jsme ten jeden chléb. And that one bread is the body of Christ. A ten jeden chléb je tělo Kristovo. And that body of Christ. A to tělo Kristovo seš ty and me. A já. You and me ty, and you. A já. So it is you and me. Yeah. Ty a já. Is that one bread. Je to ten jeden chleba. So it is very important. Je moc důležité. We understand what God is doing. Abychom chápali, co Bůh dělá. And cooperate with him. Spolupracovali s ním. So he says again there, for this reason many of you are weak. Proto jste, jak je psáno, mnozí slabí. And many are sick. Mnozí nemocní. And many even die. Mnozí dokonce umírají. Chapter 11. Hallelujah. Verse 26 says, for as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death till he come.
Wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and blood of the Lord. 1. Korinským 11:26. Kdykoliv jíte tento chléb a pijete tento kalich, zvěstujete Pánovu smrt, dokud nepřijde. Go ahead. Kdo by tady jedl tento chléb a pil Pánův kalich nehodným způsobem, takový se providní proti Pánově tělu a krvi. Ať každý sám sebe prověří, než bude jíst z toho chleba a pít z toho kalichu. Kdo totiž jí a pije, aniž by si uvědomoval, že jde o Pánovo tělo, takový jí a pije své vlastní odsouzení. Vlastní odsouzení. To je hodně silný slovo. And that's the truth. Ale pravdivé. For this cause many are weak and sickly among you and many sleep. To proto je mezi vámi tolik slabých a nemocných a mnozí dokonce umírají. Many. Mnozí. Not few. Ne, několik. Are weak. Mnozí jsou slabí. Weak spiritually. Duchovně slabí. Mentally. Mentálně slabí, emocionálně weak slabí. On every area. Slabí ve všech směrech. And sickly. Nemocní. Always sick here, always sick furt nemocnej, furt nemocnej, furt nemocnej. And many even a mnozí dokonce umřou. Before their time. Předčasně. Why? Proč? For if we would not discern the lost body. Protože nerozlišují Pánovo tělo. We are one body. My jsme jedno tělo. We have to reverence that body. Musíme k tomu tělu mít úctu. That union. K té jednotě. The Lord Jesus prayed. Pán Ježíš se modlil, that they might be one, aby byli jedno. As we are one. Jako my jsme jedno. The unity of the spirit. Jednota ducha. The Bible says there's one body. Říká, že je jedno tělo. One baptism. Jeden křest. One father. Jeden otec. One blood. Jedna krev. So we have to keep that unity. My musíme tu jednotu zachovávat. Endeavoring. Snažit se usilovat o všechno, co můžeme udělat z naší strany, za to, abychom zachovali jednotu ducha ve svazku pokoje. Když to budeme dělat, budeme mít vítězství nad Satanem a nad všemi jeho útoky. Pojďme si uvědomovat, co je Pánovo tělo. Pojďme rozumět tomu, že v okamžiku, jak se staneš Božím dítětem, už nepatříš sám sobě. Nemáš vlastně svůj osobní život. Nemůžeš říct, to je můj život. To už není tvoje život. Ne, není to už tvůj život. Kdyby to byl můj život, tak bych tady nechtěl být. Ne. Byl bych určitě někde jinde. Ale protože to není můj život, if it was your life, jo, kdyby to byl tvůj život, you would not come from Lonely to this place. Tak bys určitě nejela až z Lone sem. you think benzín, myslela bys pořád, kolik to bude stát na benzín a co náprava. Takže v okamžiku, kdy dáme život Ježíši, your life is no more your own. Tvůj život přestává být tvůj. You are a part. Ty se stal součástí těla Kristova. Řekni haleluja. The Bible says, Bible just říká, as the body že have many parts, tak jako je tělo, který má mnoho částí, máš ruce, nohy, oči, zuby, but all that make up one body. A přesto to je jedno tělo. So all of us being many, stejným způsobem my, i když je nás hodně, jsme jedno tělo. Christ is the head, Kristus je hlava and we are the body. A my jsme jeho tělo. And we are members of that a jsme orgány toho těla. Hallelujah. Amen. And when one part of the body is paining, a když je bolavá jedna část toho těla, you know, imagine if your thumb is paining, nevím, jestli jste zažili, bolí tě prst. And the hand said, a celá ruka řekne, hele, prste, promiň, ale to je tvůj problém. Jsi pyšný. Jseš moc pyšnej, prste. A cože? Já jsem tě varoval dlouho, prste, ty si nic neslyšel. Takže to je tvůj problém, prste, mně je to jedno. Já nevím, jestli tvoje tělo se takhle chová. Now, some people's body do. Jo, ale někteří lidé takový tělo mají, přesně takhle. Lost all feelings. Protože ztratili veškeré cítění a vnímání. Takže necítí nic, je jim všechno jedno. I kdybys do něj hryzal, on je naprosto lhostejnej. But we are one body. Jsme jedno tělo.
If this little one is pain, a když bolí malíček, oh, it affects every part of tak to má vliv na celé to tělo. Brother, when are you gonna have a revelation of the church? Bratři, kdy získáte zjevení o církvi? When? Kdy? You cannot grow any spiritual. Vůbec neporosteš duchovně. By the way, why do you want to grow? Mimochodem ptám se, proč vlastně chceš růst. Co to je duchovní? Co to vlastně je ten duchovní růst? Duchovní růst will only open your eyes to the body of Christ. Ti otevře oči pouze k tělu Kristovu. Devil trying to divide the world. Devil trying to divide the world. Ďábel se snaží rozdělit svět. And divide people. Rozdělit lidi. And turn them against each other. A obrátit je jeden proti druhému. But in Christ, ale v Kristu there's unity, je jednota, there's oneness, je jednotnost and there's power, a moc and victory. A vítězství. I pray for já you se modlím za tebe, that you will aby si upřímně, pokorně poprosil Boha, aby ti dal zjevení of the body of Jesus Christ. Těla Ježíše Krista. If not, jinak all your Christianity means nothing. Je celý ten tvůj křesťanský život o ničem. Many of what people have learned in the Bible, mnoho z toho, co se lidi učí v Biblii, učí se o Bohu, they have all used it for selfish purpose. Používají jenom pro své sobecké účely. Já a pán. Já a pán. Já. Jenom já a that is not spirituality. To není duchovnost. Mám tady Ježíš. Já mám tady Ježíše. Yeah. On je se mnou. On je pořád se mnou. And that is not wrong. To není špatně, ale je to sobecké. It doesn't make any sense. Nedává to zbla smysl. We are one. Jsme jedno. When your brother is sick, když je tvůj bratr nemocný, you are sick. Jsi nemocný i ty. We are one body. Jsme jedno tělo. If your sister is sick, když je tvá sestra nemocná, you are sick. Ty jsi nemocný. Look at the COVID-19. Podívejte se na COVID-19. Do I know the Chinese guy that ate the rat or cat or bat? Znám já snad toho Číňana, co někde sněd tu kočku psa či netopíra? Ne. Neznám. Do I know who ate the bat? Znám toho chlápka, co sněd toho netopíra? Years ago there was Ebola, you know. Před lety, když byla Ebola. Is there some guy somewhere there, some rat somewhere? Tak to zase bylo nějaký morče z pralesa, co snědl někde někdo. Poor thing. Chudák morče, to odneslo. The nation has been destroyed. Ebola zabíjela opravdu celý národy. I mean the country went broke, some of them went broke. Některé ty národy, ty státy zkrachovaly kvůli tomu. One person somewhere. Přitom někdo, jeden člověk někde něco snědl. Maybe got lost in the wood and možná found se some rat. Ztratil v lese, měl hlad, ten tam běžel, and to vypasený morče, on ho snědl, že jo, ham, ham, ham. And it cost billions. A stálo to miliardy. To the whole world. Celý svět. And destroyed many lives. A zničilo to mnoho životů. When are we going to understand? Kdy to pochopíme? That we are one. Že jsme jedno. And stop thinking independently. Kdy přestaneme myslet nezávisle. And think corporately. Kdy začneme myslet jako celek. What you do, to, co děláš, affects everybody. Ovlivňuje všechny ostatní. Whether it is good or bad. Ať je to dobrý nebo špatný. What you do, to, co děláš, your life is not your own. Tvůj život ti nepatří. We are one. My jsme jedno v Kristu. Let's understand that. Tak to pochopme. Much more as the body of Christ. Hlavně, že jsme tělo Kristovo. In the spirit. V duchu. No, this is just physical thing. It's some physical. Já teď mluvím o nákaze, která přišla fyzicky. Nějaký člověk něco snědl, někoho nakazil a tak dále. But much more in the spirit. Ale v duchu je to mnohem the horší. Oneness is more ta jednota intimate. Je daleko niternější, je intimnější. And more deep. A hlubší. Then you can understand what it means when the Bible says that Christ died for you. Pak můžeš pochopit, že Kristus zemřel za vás. One person. Jeden člověk. Died for all of us. Zemřel za nás, za všechny. People just say, how can one person die for everybody? Lidé říkají, jak může jeden umřít za všechny? Well, one man had a COVID-19. Stejně jako jeden člověk chytnul původně COVID. Had some bat. Snědl nějakýho netopíra. Why don't you say, well, how can somebody one person eat some bat somewhere in China and affect everybody? A jak teďka ty můžeš tvrdit, jak je možný, že nějaký člověk daleko v Číně snědl netopíra a má to vliv na celý svět? Jak možná? Jak je to možné? Já to nevěřím. Tomu nevěřím. To je manipulace. To není možný. To mě manipulujou. Shut up. Mlč. This is it. To je fakt. One person died on the jeden cross člověk zemřel na kříži and paid for our sins. A zaplatil za naše hříchy. That one person is just not
a person like you and I. A nebyl to člověk ledajaký, jako ty nebo já. He had no sin. Neměl hřích. And he was not just ordinary human. A nebyl to jen obyčejná lidská bytost, ale syn Boží. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. The son of God. Syn Boží. Say with me, the son. Řekni se mnou. Syn Boží zemřel za mě na kříži na Golgotě. Hallelujah. Hallelujah. So brethren, we're going to talk more about the church. O církvi budeme mluvit víc a víc. We need to remind ourselves time and time. Musíme si to totiž stále opakovat a připomínat. The devil's problem is the church. Ďáblovým problémem je církev. Not you as individual. Ne ty jako jedinec. Because as a person, you don't have any personal problem anymore. Protože ty jako jedinec, ty totiž nemáš žádný problém. I mean, if this finger is paining, pokud bude bolet prst, to je můj osobní problém. Tak taky nemůže říkat, no, to je můj problém. To je můj věc. Moje věc. I don't need to worry about it. Vy ostatní si toho nevšímejte, to vás it is my personal nemusí problem. Zajímat, to je můj vlastní problém. Mám noční můru. To je můj osobní problém. A to je můj osobní problém. No, you have no personal problem. Ne, dávno nemáš své osobní problémy. Your problem. Tvůj problém is our problem. Je náš problém. It affects everybody. Ovlivní nás všechny. I remember years ago we were in Holland. Pamatuju si, jak jsme před lety byli v Holandsku. And somebody did something. A někdo udělal něco, já jsem to viděl v duchu. And I saw all of us. A viděl jsem nás všechny. With all white robes. Jak jsme měli bílý roucha. And the moment the person did something. A ten člověk něco udělal. All of us become as weak as feather. A my všichni jsme rázem byli slabí jak pírko. And just a všichni jsme popadali. I was shocked. A já byl v šoku. I saw it. Viděl jsem to. We could no more move. We could no more move. Nebyli jsme schopni se pohybovat. Všichni jsme byli slabí. Ale začali jsme se spolu modlit. A všimnul jsem si, jak jsme začali povstávat a zase kráčet kupředu. Musíš chápat. It's not your problem. To není tvůj problém. It's not just your sin. Není to jenom tvůj hřích. It affects everybody. Ovlivňuje nás všechny. One person bring a problem. Adam and Eve. I know who Adam and Eve is. Jeden člověk přinese problém. Adam s Evou znám je snad, copak já vím, kdo to byl. If I see him in the street, I would know. Kdybych potkal Adama, tak ho nepoznám. I hope God give me love for him. You know. Doufám, že mě Bůh věnuje lásku, abych ho miloval. If I see him in heaven. Že uvidím v nebi. I'll start like look at him for 1,000 years. Tak tisíc let budu na něj koukat a pozorovat ho mlčky. I won't even say one word. Ani slovo neřeknu, jen ho budu pozorovat. After one time, I just shake my head. A po tisíci letech řeknu a půjdu pryč. Co si dělá? Co to? Everybody will run to see Adam first. Podle mě všichni budou chtít vidět Adama brzo. Adam and Eva, tam je, pane Bož, I'll see you later. Potom. Uvidíme se později, Adame a Evo. I want to enjoy myself for a while before I go see Adam. Nejdřív si chvilku užiju tady v nebi, než se půjdu seznámit s Adamem a Evou. I just pray God change my heart. Modlím se, aby mi Bůh pomohl, no. To můj... Did you see your eat? No, syn, tě to z toho musela jíst, vidíš první jabko a všechno sníš. What did you do to us? Co jsi to udělala, prosím tě, podívej se, jak jsme dopadli. Why don't you even fast that day? Jsi mohla poskyt ten den. Huh? Anyway, poor Adam. Chudák Adam. He will tell you, I took a bite. On ti řekne, já jsem si kousl jednou. But you may suffer with the roots of the tree. Ty jsi si vzal kořen toho stromu a odšťavňoval jsi si z něho udělal džus. Já snět jenom jedno. A ty celý strom. Chapter 12 of the book of Revelation. Zjevení 12. Hallelujah. I hope somebody is happy today. Doufám, že někdo je šťastný. Well, if you're not, no problem. A kdo není, nevadí. I've been there too, you know. Já jsem to taky prožil. But you're gonna get some joy for you. Ale ta radost přijde. For the meeting. Přijde po shromáždění. Hallelujah. Chapter 12 of the book of Revelation. Zjevení 12.
Go ahead and read for us from verse 1. And there appeared a great wonder in heaven, and a woman covered with the sun, and the moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. And she bringing forth with child, cried, traveling in bed, and pained to be delivered. Na nebi se ukázalo veliké znamení, žena oděná sluncem, pod jejíma nohama měsíc a na hlavě měla korunu 12 hvězd. Byla těhotná a křičela bolestí, neboť začínala rodit. And there appeared another wonder in heaven, and behold a great red dragon, having 7 heads and 10 horns and 7 crowns upon his head. Pak se na nebi ukázalo jiné znamení, hle, veliký rudý drak se 7 hlavami a 10 rohy a na těch hlavách 7 korun. And his tail drew the top part of the stars of heaven and did cast them to the earth, and the dragon stood before the woman, which was ready to be delivered, for to devour her child as soon as it was born. Jeho otec vlekl třetinu nebeských hvězd a svrhl je na zem. Tento drak se postavil před ženu, která měla porodit, aby její dítě sežral, jakmile ho porodí. And she brought forth a man child who was to rule all nations with the rod of iron, and her child was caught up unto God into his throne. Ale když porodila syna, muže, který má pást všechny národy železnou holí, byl její syn vytržen k Bohu a jeho trůnu. Thank God that the dragon couldn't stop the woman from giving birth. Díky Bohu za to, že drak nedokázal zabránit ženě v porodu. No matter his presence and threat. Je to jedno, že tam byl, že vyhrožoval, ale stop the woman from nemohl birth. Zabránit té ženě v porodu. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And then, is that, we're in verse 5, is that right? Yes. And the woman fled into the wilderness, and where she had a place prepared of God that they should feed her there 1,260 days. A ta žena utekla na poušť, kde měla od Boha připravené místo, aby ji tam živili 1,260 dní. And there was a war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and dragon fought and his angels. V nebi nastal boj. Michael a jeho andělé bojovali s drakem, a drak bojoval i jeho andělé. And prevailed not, neither was their place found anymore in heaven. A nic nezmohli, na nebi už se pro ně nenašlo místo. Thank God. Díky Bohu. The great red dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which despite the whole world, he was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. A ten veliký drak, ten dávný had zvaný ďábel a Satan, který svádí celý svět, byl svržen. Byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. Which deceived the whole world. Který podvádí, svádí celý svět. I wish all the people on earth. Já bych si přál, aby všichni lidé na světě. Princes and princové, knížata, královné, králové, bohatí, slavní a miliardáři a superhvězdy. Lidé, kteří vedou tento svět. Modlím se, aby se jim otevřeli oči. Aby uviděli a pochopili, že existuje podvodník a svůdce, který svádí celý svět. Nejenom pár lidí. Lidi totiž, kteří jsou tak nahoře, si myslí, že oklamaná je jen ta většina dole, chudí. Ne, bude velice bolestivé, at last, protože and very soon, nakonec a velmi brzy many, all the people of the world, mnozí, všichni lidé ve světě will know and see, poznají a pochopí and understand, porozumí somebody have been deceiving us. Nás celou dobu někdo klamal. The Bible said, Bible říká, when they see the Satan, až uvidí lidé Satana, they will say, is this the one? Řeknou, cože, tohle to je ten červ? It is the thing. Tohle to je ono? That deceived the whole world. To, co podvádělo celý svět? But we know it now already. My to ale už víme. We don't need to know that after. My se to nedozvíme až potom. We know. My víme. There's a force, there's že existuje síla. There's a being. Jakási moc, bytost. There's a kingdom of the darkness. Království temnoty. That deceived the whole world. Které oklamává celý svět. The worst thing is this. Nejhorší je, when somebody is deceived, když je člověk oklamaný. And doesn't believe he's deceived. A nevěří, že je oklamaný. And doesn't even know he's a neví, že je oklamaný. And think he's wise or she's wise. A myslí si, že je jo, jak moudrej. And they know what they are doing. Že ví, co dělá. And they're doing the right thing. A že dělá to, co je správný a to, co je nejlepší. No. Ne, ne, ne. There is a spirit. Existuje duch. There's a force. Síla. Satan. Který podvádí. The whole celý world. Svět. Not just a few people. Nejenom pár jedinců. If you remember there in, you know, get back there. Vrátíme se sem, ale. You remember there in, I think that's in First John. Pokud si vzpomenete, tak první Jan. Chapter 5. Pět.
And verse 19 says, and we know that we are of God and the whole world lieth in wickedness or in darkness. 19. verš říká, víme, že my jsme z Boha, ale celý svět leží ve zlu nebo ve tmě. Celý svět. Celý svět. That is why when I preach to sinners. Proto když já kážu hříšníkům, když kážu lidem, I don't see them as normal people. Tak je prostě nevidím jako normální. Já na ně nekoukám jako na normálního člověka. Hříšník normální není. A sinner is in the darkness. Hříšník je ve tmě. He's under deception. Hříšník je oklamaný. He's under a cloud. Hříšník je pod mrakem. He's under a spell. Pod čarováním. This is not trying to demean anybody at all. A to není o tom, že by si někoho chtěl nějak ponížit. Why? Ne. No. Ne, proč? But this is the truth of the Ale je to pravda, tak to prostě technicky je. And we know it ourselves. A my to sami víme. We were there. Protože jsme byli mezi nima. Někdy kážu lidem, oni se hádají, že jo, argumentujou a tak. I said, listen, where you are now, I've been there before. Jo, tam, kde teď seš ty, tam jsem já byl taky. Byl jsem tam. Já jsem se nenarodil s Biblí v ruce. I was like anybody já jsem else. Se narodil jako ostatní lidé. Chapter 2 of Ephesians. Is anybody here? Jste tady někdo? Should I go back to Italy, no? Mám se vrátit do Itálie? Yeah, all right, chapter 2 of Ephesians, verse 1. 2:1. Level 2, nevím, Armenia, nevím se. Možná do Kavkaz. Už nepustí. So we are trapped here. Máš to marný, seš v pasti. Some of you say, "Finally, pastor, we got you." You Některý z vás říkáte, konečně, pastore, máme tě tu. Nikam nejedeš. Nikam nepojedeš. Ti přistíli křídílka, už nikam nemůžeš. Your prayers have worked today. A jo, vaše modlitby zafungovaly aspoň v tomhletém oblasti. No. Nikam nejedeš. Now this is the longest I've been in Czech. Tohle je nejdelší souvislý úsek, co jsem v Čechách. But I'm telling you, I'm surprised. Mě to osobně překvapuje. The grace God has given me. Milost mi Bůh dal. Vím, že Bohuž pro mě za mě. Bohuž se za mě modlí. Já to vím. Proto cítím tu milost. Proto cítím tu milost. Pastor, prosím, prosím, pomož pastorovi, yeah, pane Bože. Yeah, I have to learn to eat knedlíky. Now. No, já jsem se skoro naučil jíst knedlíky. I don't really like knedlíky. I don't know. I don't know. I don't like. Já knedlíky nemám rád. Knedlíky už to slovo knedlík. Bread or what it is, you know, já jsem vlastně nikdy nepochopil, co to je za substanci. Jestli je to jako na bázi chleba, nebo je to jako buchta, nebo co? Rozumíte, jako já prostě nevím. No, knedlík. Už jenom to slovo knedlík. But if he likes it. Ale if he má knedlíky rád. If he's really Czech, he's really Czech. On je úplně Čech. He eats big time. On to jí and, hodně. And all this, what you call a hot dog. A jí ty párky v rohlíku. Normálně, on to do sebe tlačí jak. Everything is gone. On jí co? On má takovou milost. Takovou milost stravovací. Chapter 2 of Ephesians. Efeským 2. And verse 1. Jedna. And you had he quickened who we are dead in trespasses and sins. Studijní. Také vás vzkřísil, když jste byli mrtví pro svá provinění a pro své hříchy. Wherein in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, v níž jste kdysi žili podle věku tohoto světa, podle vládce mocnosti vzduchu, ducha, který nyní působí v synech neposlušnosti. Among whom also we all had our commission in times past in lust of our flesh, in the desires of the flesh of the mind, and we are by nature the children of wrath, even as others. Mezi nimi jsme kdysi i my všichni žili v žádostech svého těla, dělali jsme to, co se líbilo tělu a mysli, a tak jsme byli svou přirozeností děti hněvu, tak jako ostatní. Tak jako ostatní. We're like ostatní. Byli jsme jako ostatní. But God, who is rich in mercy for his great love, he loved us. When we were dead in trespasses and sins, had quickened us together with Christ, by grace you are saved. Ale Bůh, bohatý v milosrdenství pro svou velikou lásku, kterou nás miloval, i když jsme byli mrtví pro svá provinění, obživil nás. So look at again that verse 2, wherein in time past you walk according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now walketh in the children of disobedience. Verš 2, v níž jste kdysi žili podle věku tohoto světa, podle vládce mocnosti vzduchu, ducha, který nyní působí v synech neposlušnosti.
který působí v synech neposlušnosti. So you see that there is the spirit at work. Takže vidíte jasně, že tu je duch, který působí. There's a spirit at work. Duch, který pracuje. In the children of disobedience. V dětech, v synech neposlušnosti. V těch, kteří nejsou v Kristu. They may think they are smart. Můžou si myslet, kdo ví, jak nejsou chytří, že vědí, co dělají. I think they're educated. Že jsou vzdělaní, si myslí, chytří, moudří. They are wise with the wisdom of the serpent. Jsou moudří, ale mají hadí moudrost. They are smart. Jsou chytří, with the smartness of the serpent. Ale jejich chytrost je hadí. As long as they don't know Christ. Dokud ti lidé Krista neznají, they don't have the wisdom of God. Tak nemají moudrost Boží. They have the wisdom of this mají world. Moudrost tohoto světa. And there is a spirit. A existuje duch, který pracuje v synech neposlušnosti. We were all like that before. A všichni jsme byli stejní. We belong to God. My patříme Bohu. And the whole a celý svět is under the spell je začarovaný of the wicked one. Tím zlým. The Bible says Bible říká, that the God of this world, že Bůh tohoto světa, which is the devil, Satan, blinds oslepuje mysli, blinds the understanding, oslepuje porozumění, the reasoning, uvažování of the unbelievers, nevěřících. So you should understand that the average unbeliever is not a normal person. Měli byste pochopit, že obyčejný nevěřící není normální. He's under an influence. Je pod určitým vlivem of the wicked one. Toho zlého. That's why when you want to preach to them, proto když chcete kázat lidem, or talk to them, mluvit s nima, bind the strong man, svažte toho silného, break that influence, zlomte jeho vliv nad tím člověkem ve jménu Ježíše. And then you can a share God's word pak můžete s těma lidma sdílet Boží slovo. Amen. Amen. The Lord said, I send you as sheep. Pán říká, já vás posílám jako ovce among wolves. Mezi vlky. Praise God. Hallelujah. Now let's go back again to that, pojďme chapter 12. Zpátky do Zjevení 12. Nevěřící člověk může s tebou vést debatu, uvažovat, diskutovat, racionálně. A i když se podíváš na jeho život, jak žije, prostě skvělý, ani si netroufneš jim něco říkat. Protože jsou prostě v pohodě, slušný, hodný, dobří lidé s inteligencí, chytrostí, pracující, morálně. V pohodě. That will disarm you, you know? To tě může i odzbrojit. What are you gonna tell this person, co tomu člověku you know? Budeš říkat? Maybe he's even more peaceful than you, than on you je možná má i větší klídek než ty, than je you. Pokojnější you než ty, ty, který říkáš, že jsi křesťan. But when he comes the taste of the spirit, jakmile ale přijde na věci ducha, the taste of God, na věci Boží, mention the name of Jesus, jak řekneš jméno Ježíš, and God, Bůh, and the Bible, Bible. Tak se to v nich zvedne. Uvidíš, co v nich je. Mluvil jsem před mnoha lety s jedním jehovistou a jako by jsme si rozuměli, jako prostě jsme si povídali a pak jsem spustil o Duchu Svatém. A on řekl, to je. V tom místě se všechno změnilo. He could no more catch it. To už nedal prostě. That was beyond his religion. To bylo za hranice jeho náboženství. All right, chapter 2 of Revelation. Zjevení 12. Look what happened there. Verse 7 said, and there was war in heaven, and Michael and his angels fought against dragon, and dragon fought with his angels. V 7. V nebi nastal boj, Michael a jeho andělé bojovali s drakem, a drak bojoval i jeho andělé. And prevailed not. Somebody say hallelujah. Ale neobstáli. Řekni hallelujah. Neobstáli. Drak neobstál ve jménu Ježíše. The devil can always fight. Ďábel může bojovat vždycky, ale nikdy neobstojí. Nikdy neobstojí. Nikdy neobstojí. Řekni se mnou, nikdy neobstojí. I always said, I said, devil, you know you're going to lose. Tohle vždycky říkám, ďábel, teď víš, že to zase prohraješ. Víš, že nakonec to zase prohraješ. Hallelujah. Absolutely, you know that. Jasná věc. Go ahead and make your noise. You're gonna klidně lose. Si ďáble dělej rámus, jak se ti líbí, stejně nakonec prohraješ. And prevailed not, neither was their place found anymore in heaven, and the dragon, the great dragon,
was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which is where the whole world, he was cast out into the earth and his angels were cast out with him. Osm, ale neobstáli a už pro ně nebylo místo v nebi. A byl svržen ten veliký drak, ten dávný had, nazývaný ďábel a Satan, který svádí celý obydlený svět, byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. And I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and the strength and the kingdom of our God and the power of his Christ, for the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night. 10 a uslyšel jsem mocný hlas v nebi, který říkal: nyní přišla záchrana, moc a králování našeho Boha a pravomoc jeho Krista, neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je obviňoval před naším Bohem dnem i nocí. So that's it, the brother, the accuser of the brethren. Tohle to je on, žalobce bratří. I have seen people accuse the church. Já viděl lidi, co obžalujou církev. So called Christians. Žalujou křesťani na církev, žalujou na pastora, obvinují, žalují na pastora, na církev, jeden na druhýho. Některý ženský žalují na svého manžela, manžel žaluje na svoji ženu. V tom případě si hrajete na ďábla a zabíráte mu místo, kolik vám platí. Kolik vám ďábel měsíčně platí za to, že mu pomáháte? Kolik? Kolik? Mléko. Lahví mléka? only one bottle of milk you accuse. Za the devil. Za lahví mléka budeš pracovat pro ďábla. Please stop working for the devil. Prosím, stop for the devil. Přestaň pracovat pro ďábla. I have seen women accuse your husband. Znám ženský, co obvinujou svého manžela. Furt žalujou, ho pomlouvaj. Jsou i mužský, kteří to dělají o svých manželkách. You are now the accuser of the brethren. Pak se stal žalobcem bratří. That's a bad job. To je ale hnusná práce. It's a dirty job. Špinavá. Stop accusing one another. Přestaňte žalovat jeden na druhého. That's not your ministry. To není vaše služba. That's not your calling. To není vaše povolání. Někteří lidé si myslí, že jsou povolaní k tomu. Že mají pomazání k tomu. They are so anointed. Že jsou pomazaní. You're gonna make the devil lose his job. Prosím tě, ďábel chudák kvůli tobě přijde o práci. You accuse your husband night and day. Dnem i nocí žaluješ na svého manžela. Furt. So women are like that. Někdy ženský takový jsou. They accuse you of everything. Žalujou na tebe furt. When they don't know what to say, what to do. Už nevidí, co mají dělat. Už prostě toho mají plný zuby. Under heavy pressure. Jsou pod tlakem. They accuse everybody. Tak pak žalujou na všechny. Some people accuse pastor. Někdy lidi žalujou na pastora, na církev. Because they want to be holy, you know. Protože chtějí být svatý. Já mám rád Ježíše. Ale pastora. Listen, it is not me you are accusing. Víš co? Mě neobžalováváš. You are accusing God. Obžalováváš Boha. That's why Miriam and Aaron accused Moses. Proto, když Miriam s Mojžíšem pomlouvali, teda Miriam s Aaronem pomlouvali Mojžíše, they get into trouble. Měli hrozný problém. They thought they were accusing Moses. Mysleli si, že žalujou na Mojžíše. No. Že si stěžujou na něj. God appeared and said, hey. Bůh se ukázal a řekl, heleme se. You are telling me I had the wrong person? To mi chcete říct, že jsem si najal špatného člověka? So you condemning me, God, that I Vy mě, Boha, tady obvinujete, že jsem si vybral špatného služebníka? Did you vote for this guy to be leader? Nebo vy jste snad hlasovali a zvolili jste si ho sami? Ne. Ne. I choose him. Vybral jsem ho já. And God give them a little slap. A Bůh je trošku proplesknul. But this, we have an accuser. My máme žalobce. An accuser. An je to enemy. Žalobce. Je to nepřítel. Opposer. Je to oponent. The one that starts to resist you. Ten, který stojí proti tobě, aby se ti vzpěčoval. Get what is yours. Někdo, kdo nechce, aby si přijmul, co je tvé. Want to hinder you. Chce ti bránit. You can be coming for prayer for healing. Možná přicházíš, aby si přijal modlitbu za uzdravení. There is some voice in your mind. A slyšíš hlas ve své hlavě. To není pro tebe. Nejsi tak svatý. Ty nejsi dost svatý. Špinavá. And you just become discouraged. A ty se necháš odradit. It may not be a voice. On to nemusí být hlas. But a kind of feeling, a kind ale of je to takový pocit. Negative feeling, negativní stav. That's what steals your faith. A ten ti ukradne víru. And fills you with doubt. A naplní tě pochybností. That's the accuser at work. To je práce žalobce. He doesn't want you to have that faith. Protože on nechce, aby si měl víru.
You want to receive something. You want ty chceš to pray, něco přijmout, ty se chceš modlit. Somehow you feel unworthy, you feel condemned. Připadáš si nehodnej, odsouzenej, nedost dobrý. All your mistakes come before your forehead. A všechny tvoje chyby ti takhle běží jako na filmovém pásmu. Instead of praying, you just sleep. A místo toho, aby ses modlil, tak hned usneš. That is of the brethren. To je žalobce bratří. Bible says here. Bible říká, the accuser of the brethren is cast out. Že žalobce našich bratří byl svržen. Hallelujah. Hallelujah. That's our job. To je naše práce. Keep him out. Stále ho udržuj keep venku. Stále žalobce bratří udržuj venku. How can we keep the accuser out? Jak se to dělá udržet žalobce bratří venku? How can we overcome the accuser? Jak můžeme přemoci žalobce? And his accusations. A jeho žaloby. Verse 11 says. And they overcame him. By the blood of the lamb and by the word of their testimony, and loved not the life unto death. Oni nad ním zvítězili pro krev beránkovu, pro slovo svého svědectví a nemilovali svou duši až na smrt. Get this in your spirit. Tohle si přijmi do svého ducha. How do we overcome accusation? Jak zvítězíš nad každou žalobou? And the accuser. A nad žalobcem. Number one. Za prvé, by the blood of Jesus. Skrze krev Ježíše. Some people who are religious people. Náboženští lidé. When they feel overwhelmed with accusations and guilt. Když už je na ně těch žalob moc, když už ta vina je příliš silná. They try to be more religiously active. Tak se právě snaží víc zapojit do náboženských aktivit. They come to activity, yeah. Jo, začnou, já nevím, uklízet v kostele, zametat podlahu. Yeah, yeah. Vážit pro pana faráře. Yeah. Koupit. Odpustky. Odpustky si koupí. Za 100 korun. Za 1000. Ne, prostě chtějí dělat dobré skutky. Why? Proč? Because they want to feel good. Protože chtějí mít dobrý pocit. They want to feel good. Chtějí mít dobrý pocit. Because they are battling with guilt. Protože zápasí s vinou a odsouzením. And you can be sick. Třeba jsi nemocný. And the devil is telling you, because of your sin. A ďábel ti říká, to máš za svý hříchy. Určitě máš ve svém životě nějaký hřích. That's your secret sin. That's something. Ten tajný hřích, víš, ta chyba, kterou si udělal, ta tajná věc. That's why you are not prospering. Proto neprosperuješ. Proto a proto. He gives you all kinds of excuses. On ti dá spoustu důvodů a argumentů. Aby tě uvedl do viny. A ty se budeš snažit najít něco, co by tě vysvobodilo od těch žalob, od těch obvinování. Budeš třeba usilovně dobrý, usilovně hodný. Ale to není lékem na vinu. To není řešením na obžalobu. Na obžalobu. Na vinu. Na žalobce. To jediné řešení je krev beránka, krev Ježíše. Faith, víra, úplná jistota in the blood of Jesus. V krvi Ježíše. That's what disarms the accusation. Odzbrojí ty žaloby a žalobce. The blood of Jesus krev is mine. Ježíše je má. Christ. Was pure and righteous. Kristus byl čistý a spravedlivý. His blood cleanses. Jeho krev mě očišťuje. Are you hearing what I'm saying? Slyšíš mě? They overcame him. Oni nad ním zvítězili. Not by buying odpustky. Ne, protože si koupili dost odpustků. Not by being active in ne, church. Protože se zapojili do církve, not do práce. Ne, protože koupili pastorovi klas kukuřice. Yeah. Verse solid. Bez soli, neslanou, nemastnou kukuřici. Už jsem čistý. Teď jsem čistý, protože jsem pastorovi přinesl. Uklidila jsem v kuchyni, v církvi. Koupil jsem pastor. Koupil jsem pastorovi kukuřici. Jsem teď svatý. Teď jsem svatý. Svatá. Ne, nejsi. Je to krev Ježíše. Somebody say with me. Řekni se mnou. The blood. Krev. The blood. Krev. The blood. Krev. The blood. Krev. Of Jesus. Ježíše. If you don't know the power of the blood. Nebudeš-li znát moc krve? Guilt will destroy your faith. Tvou víru zničí vina. Satan will use guilt. Satan použije vinu. And make you feel that you're not even a Christian. Dokonce tě donutí myslet, že ani křesťan nejsi, že nejsi spasený. Podívej se na tu špínu, na ty chyby. Ty křesťan být nemůžeš, ty jsi hroznej. Přestaň se snažit. On je lhář. On je lhář.
Když ďábel je zloděj, a thief can come to your house. Zloděj může přijít k tobě domů. With sekeru. Přinést sekeru. Or maybe with a gun. Nebo pistoli. What are you gonna do? Co budeš dělat? The thief is armed. Zloděj je ozbrojen. He has power. Zloděj má sílu. And you just. Tak ty můžeš, ty se peníš, viď? He has power. Protože on má nějakou zbraň, má sílu. Zloděj má sílu. But he has no authority. Ale nemá autoritu. The devil has power. Ďábel má moc, but he has no authority. Ale nemá autoritu. He has the power like a thief. On má moc, takovou moc, jako má zloděj. He can break your house. Může se vloupat k tobě domů, může tě zaskočit, protože drží sekeru, ale nemá autoritu. An authority? Autorita is more than power. Je větší než moc. The one who has the authority is the owner. Ten, kdo má autoritu, je majitel. You are the owner. Ty jsi vlastník of the house. Svého domu. You have power and you ty have máš moc i autoritu. We have power. My máme moc we have authority. I autoritu. We have the right máme právo to exercise power. Uplatnit, použít sílu. Somebody say hallelujah. Hallelujah. The devil has no authority over you. Nemá nad tebou autoritu. He is not authorized. On nemá žádné zmocnění by God, by od Boha heaven, z nebe vůbec. He has no authority. Nemá autoritu. Jesus destroyed Ježíš his authority. Zničil jeho autoritu. He has no more right on on nemá earth. Právo na zemi jednat. Hallelujah. Hallelujah. He is a thief. On je zloděj. And we have authority. A my máme and autoritu. We have power. I moc. When we say in the name, když řekneme ve jménu, in the name of ve jménu Ježíš, the seat of authority, tak to sídlo autority, God's throne, Boží trůn, empowers umocní our command, náš příkaz the enemy fly. A nepřítel uteče. Brilliant, listen. Víte co, bratři? Rise up. Povstaňte. And enjoy God. A užívejte si Boha. Rise up and be strong. Povstaňte, buďte silní. This is our life. Tohle je náš život. It is not a religion. Tohle není náboženství. This is tohle our life. Je náš život. This is our destiny. Tohle je náš osud. We are chosen. My jsme vyvolení. We are called. My jsme povolaní. We are ordained. My jsme určení od Boha. People. My jsme Boží lid. My jsme heaven. Na cestě do nebe. This is a fact. To je the fakt. Devil is conquered. Ďábel je poražen. We are victorious. My jsme vítězové. We have faith in God. Měj víru v Boha. And by the blood of Jesus, a v krvi Ježíše we overcome přemáháme the accuser žalobce and his accusation. A jeho žaloby. And don't join the devil and accept his accusations. A nepřipojuj se k ďáblu v tom, že budeš přijímat jeho žaloby. Don't accept them. Nepřijímej je. The blood of Jesus Christ. Krev Ježíše Krista. Is stronger and deeper than sin. Je silnější a jde hloubš než hřích. I have fought in the spirit. Já jsem v duchu vedl boj. I've seen things in the spirit. Viděl jsem v duchu věci. Bratři a sestry, I cannot explain. Nedokážu vám vysvětlit. I'm still asking the Lord. Stále se ptám Pána. Please, Lord. Prosím, Pane. Reveal to me. Ukaž mi. The mystery. Tajemství. Of the power. Moci. Of the blood. Krve. Ježíše Krista. It amazes me. Mě uchvacuje. I pray to God. Modlím se k Bohu. That God give you a revelation. Aby vám Bůh dal zjevení. Of the power. O moci, that is in the blood, která je v krvi Ježíše Krista. It is unimaginable. Je to nepředstavitelná síla. Unimaginable. Nepředstavitelná. I have seen myself in the spirit. Viděl jsem sám sebe v duchu. All I would say. A jediné, co jsem is řekl, the blood of Jesus. Krev Ježíše. A viděl jsem mysteriózní věci. Věci se třásly, věci se přesouvaly. Peklo se třáslo. At the mention of the blood of Jesus. Jenom když jsem zmínil krev Ježíše. That's number one enemy of Satan. To je Satanův prvořadý nepřítel. And as we are in these last days, a v posledních dnech, so much demonism and spiritism, kde opravdu je spousta demonismu, spiritismu, různých těchto věcí, it is important to je důležité, abychom znovu zpětně zjistili, odhalili moc krve Ježíše. Jsme v období, kdy bude žalob pořád víc a víc. Furt tě někdo obvinuje, pořád nějaká slabost. Mnoho křesťanů jsou pod útokem ve svých myslích. Uděláš maličkost. A ďábel to tak nafoukne. Vidíš? Tvůj hřích je jako Kilimandžáro. And if you're not careful, a když si nedáš pozor, tak budeš no jo. And you spend 1 hour confessing sin. A hodinu budeš vyznávat hříchy.
And 2 minutes praying. A 2 minuty modlit. That's the sign of young Christian. To je znamení křesťanského mládí. They spend more time repenting. Ty lidi činí více času, věnují více času pokání. You know why? Víte proč? Because they want to feel good. Protože chtějí se pokávat, dokud nebudou mít dobrý pocit, rozumíte? Oni se chtějí dopokát až k tomu svýmu dobrýmu pocitu. Já to necítím, já to cítit nemusím. I know it. Já to vím. Truth is more than feeling. Pravda je víc než pocit. I don't need to feel it. Já nic cítit nemusím. You know, I feel like, I still feel like Buddha, já se můžu dál cítit jak Buddha. I know I'm saved. Přesto vím, že jsem spasený a znovu zrozený. Haleluja. I know I am forgiven. Vím, že je mi odpuštěno. Because the blood of Jesus, protože krev Ježíše Krista mě očišťuje od všeho. So wake up and leave. Tak se probuď a žij. Let the past be gone. Minulost nech za sebou. The devil magnifies your sin. Ďábel nafukuje tvůj hřích. You should magnify the blood of Jesus. Ty nafukuj krev Ježíše. Haleluja. Magnify the blood. Ty zveličuj tu krev. In his blood. V jeho krvi. I have redemption. Mám vykoupení. Say with me, magnify. Řekni, zveličuj. The blood. Krev. What rozumíte mi? Magnify the blood. Vyvyšujte krev, zveličujte její význam. And if you feel strange things in your house or your room. A když někdy cítíte doma něco divného, že jo? Don't just only buy and buy. Když máte nějaký divný věci doma, nestačí jenom svazovat. Sometimes it's like he's used to buying it. Někdy jako ono to vypadá jako kdyby ten ďábel na to svazování už byl zvyklý. On ho jako už v podstatě čeká. So just from your heart. Ze srdce stačí. From your heart. Ze srdce. Just lift your hand and say, zvedni ruku a řekni krev Ježíše. The blood. Krev Ježíše. The blood. Krev Ježíše. The blood of Jesus. Krev Ježíše. I sprinkle the blood here. Ta krev, ať je tu všude. I sprinkle the blood. Já tu stříkám krev Ježíše. Stříkám krev Ježíše. Krev Ježíše. Krev Ježíše. Hallelujah to Jesus. It is the biggest torment to Satan. To jsou největší satanova muka. Is the blood of Jesus. Krev Ježíše. And we need to know the power of blood. Musíme znát moc Ježíšovy krve. Bratři a sestry, furt, každý den, mě to uchvacuje. At the power. Jakou moc? That is in the blood. Má krev Ježíše. Of Jesus. Mm-hmm. Now say with me. Řekni se mnou. We overcome. My vítězíme. The accuser. Nad žalobcem. And his accusation. A jeho žalobami. By the blood. Skrze krev. Of Jesus. Ježíše. By the blood. Skrze krev. Of Jesus. Ježíše. And so, and he said, and by the word of their testimony. A slovem svého svědectví. What is our word of testimony? Co je naše slovo svědectví? We testify to the blood of Jesus. My dosvědčujeme o krvi Ježíše. Hallelujah. Brothers and sisters. Víte, bratři a sestry. Listen, the blood is not weak. Ta krev není slabá. It's powerful. Ta krev je mocná. It's powerful. Ta krev je mocná. And I love this. A já to miluju. And they overcame him. Oni nad ním zvítězili. By the blood. Krví. Of the lamb. Beránka. Remember in the book of Exodus? Exodu. 12:13. Bůh řekl Izraelcům, blood on your doorposts. Že mají pomazat krví veřeje svých dveří. And in verse 13 he says to them. A říká jim, ve verši 13. And the blood shall be to you for a token upon the houses where you are. When I see the blood, I will pass over you, and plague shall not come be upon you to destroy you when I smite the land of Egypt. 13. Tu krev budete mít na svých domech jako znamení. Až udeřím na egyptskou zem, spatřím tu krev a ušetřím vás. Tak se vám ta zhoubná rána vyhne. I wanted to know that the blood of Jesus. Chci, abyste věděli, že krev Ježíše je pro naši ochranu. For our defense. Pro naši obranu. It protects. Chrání nás. From judgment, from před soudem, zkázou, nákazou, infekcí. But also the blood of Jesus. Ale krev Ježíše is our offensive weapon. Je také útočná zbraň. It's a tool. Je to nástroj. The Bible says. Bible říká, the weapons. Že zbraně našeho boje are not nejsou normal, tělesné, but they are ale jsou mighty, mocné. Say with me, the weapons. Řekni se mnou, zbraně našeho boje nejsou carnal, tělesné, man, nejsou lidské, but they are ale mighty, jsou mocné God, Bohu to the pulling down strhávání pevností.
And here Bible says, Bible říká, we overcame. Že jsme ho porazili. Prevail. Zvítězili jsme. Victorious. Jsme vítězní. That's a combative thing. To je zase něco o boji a zápasu. Je to boj, je to zápas. Vítězství je výsledek zápasu. Skrze zbraň krve. Tou vítězíme. Tou ničíme. Je to mocná zbraň. Krev Ježíše. Chci, aby mladí lidé znali krev, znali její moc. Mládež. Důležitá věc. Jinak vás ďábel odradí. Skrze vaše chyby. Malé chyby, které děláte. Proč tý holce podal ruku? Proč si řekla ahoj, sestra? A ďábel to veme a bude masírovat tvojí hlavu touhle věcí 2 roky. A ukradne ti radost pro nic za nic. On je křivák. On je zloděj. Může způsobit tou vinu skrze cokoliv. Říkej ty lidem o krvi. Ta krev je větší než tvůj hřích. Ta krev je větší než tvý chyby. Nenech se odradit. Neboj se. Ježíšova krev ti stačí. Haleluja! Krev je útočná zbraň. Remember, the Lord told God told Cain. Bůh řekl Kainovi. The blood of your brother Abel. Krev tvého bratra Abela. Cried. Na mě křičí. I think I keep that chapter 4. 4. And of Genesis verse 4, chapter 4 verse 10, and he said, what hast thou done? The voice of thy brother's blood crieth unto me from the ground. Studijní hezčí. Hospodin řekl, co jsi to udělal? Slyš, krev tvého bratra ke mně křičí ze země. And now art thou cursed from the earth which had opened her mouth to receive thy brother's blood from thy hand. A nyní budeš proklet a vyvržen ze země, která otevřela svá ústa, aby ze tvé ruky přijala krev tvého bratra. And when thou tillest the ground, it shall not henceforth yield unto thee her strength. A fugitive and a vagabond shall thou be in the earth. Když budeš obdělávat zemi, už ti nevydá svou sílu. Budeš na zemi bezdomovcem a tulákem. Do you know what happened? Víš, co se děje? The Bible says here, Bible říká, the blood of your brother Abel že cried. Krev tvého bratra Abela křičí unto me from the ground. Ke mně ze země. It's crying vengeance. Křičí o pomstu. And because of that, a kvůli tomu you are under a curse. Budeš proklet. When the devil will attack you, když se ďábel pokusí na tebe zaútočit, ublížit ti, and you scream, a ty budeš křičet, the blood krev Ježíše! That blood cries against Satan. Ta krev křičí proti Satanovi and brings the curse of God upon him, a Boží prokletí uvalí na něj and upon his works. A jeho dílo. The blood of Jesus. Krev Ježíše. Mládež, musíte znát krev Ježíše, její moc. Ve svém srdci, ve své mysli, ve svém myšlení. Protože všechno kolem vás, vás bude chtít odsuzovat. Vina, odsouzení a tak dále. Jediný způsob, jak můžete zvítězit nad žalobcem a jeho žalobami, je krev. You have the word of your testimony. Máte slovo svého svědectví. You testify. Vy dosvědčujete. To the blood. Té krvi. Of Jesus. Ježíše. The blood of Jesus Christ. Krev. Christ. Ježíše Krista křičí proti Satanovi. Křičí proti té nemoci. Křičí proti té chorobě. Křičí proti těm žalobám. Protože Kristus prolil svou krev za vás. Prolil svou krev za vás. Za vaše hříchy. On za ty hříchy zaplatil. Vy nemůžete udělat vůbec nic, co by mohlo Boha zaskočit a nějak strapnit. Zahambit. Ty Bůh řekl, jejda, no to jsem od ní nečekal, tohleto jsem teda nečekal, co to udělala, no to jsem nevěděl, co to. Ježíši, co máme dělat, co budeme dělat? Každý hřích, minulý, současný i budoucí, je dávno odpuštěn. Je odpuštěn. Christ already paid for it. Kristus za to zaplatil. He doesn't pay for it now, you know. Nebude za to platit teď. Oh, zase ona. A je. Zase nám to tady to, co to byl zase zásek. Dobře, Satan, pojď. No, Satane, pojď se mnou. Já ti to teda zaplatím za ní. Kolik to bylo? Kolik to dnes? Dneska, za kolik to bylo dneska? A 100. Za 100? Dobře, no, takhle máš 100 za ní dneska.
zítra again, a zítra zase, again, you know. Zase něco špatného uděláš. Again, okay, Kristus, tak za kolik to má dneska? Dnes, okay, tady jim zaplatí. Za je, no jo. To by znamenalo, že by ďábel musel, teda, že by Ježíš musel trávit veškerý svůj čas s ďáblem, protože by furt platil a platil a platil za ty naše hříchy. Furt platil, furt platil, dneska platil. Ranní hřích. Ranní hřích, polední hřích, večerní hřích, ranní hřích, polední hřích, večerní hřích, tady za tebe zaplatil. Ne, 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 ne. Bible říká, že zaplatil za to jednou. And for all. Pro vždy. The sin is not the problem. Hřích není problém. It's the guilt that you feel. Je to ta vina, kterou nosíš. That's all. O to, and for that guilt, a na tu vinu, and that condemnation, na to odsouzení, you must cling to the blood of Jesus. Se musíš držet krve Ježíše Krista. And speak to your heart. A mluv ke svému srdci. Mluv ke svému srdci. Get that into your mind. Přijmi to do svojí mysli. Jesus has redeemed. Ježíš mě vykoupil by his blood. Svou krví. I am cleansed. Já jsem očištěn krví Ježíše. Jsem you očištěná krví Ježíše. Jakmile řekneš, Pane, odpust mi mé hříchy. I know you are faithful. Já vím, že jsi věrný. I know you are true. Vím, že jsi pravdivý. Já přijímám svoje odpuštění teď, hned. Děkuji ti. Amen. Amen. With God and you is okay. Mezi tebou a Bohem je to now, OK. With you and the devil now, teď mezi tebou a ďáblem začni vyznávat to slovo. Because the devil wants to use that to attack your faith. Protože ďábel tu věc bude chtít používat, aby útočil na tvoji víru. And discourage you. A odradil tě. With guilt. Skrze vinu. Somebody said, Pastor, how do you know all this? Řekni, pastore, jak to jako můžeš vědět to? Because I was like you sometimes. No, protože já jsem kdysi byl na tom stejně jako ty. Pane Bože, Pane Bože, zase. Pane Bože, Pane Bože, ha? I no more eat. A už nebudu jíst, už nikdy nic nepozřu. Brambory. Made me eat too much. Brambory, brambory za to můžou, těch jsem se přejet a proto jsem zhřešil. Už budu jíst jenom rýži. No. So get your heart ready. Připrav své srdce. Fix your heart. Upevni ho. In the blood of Jesus Christ. Krvi Ježíše Krista. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. So understand that. Rozuměj, it is for defense. Že krev je na obranu. And offense. Krev je na útok. The blood of Jesus. Krev Ježíše. Christ. Křičí. Against the enemy of your soul. Proti nepříteli tvé duše. Against witches, wizards. Proti čarováním, kouzelníkům, okultním mocem. Proti čarování, zaklínání, zakřič. From your heart. Ze srdce. Krev Ježíše. It goes into the realm of the spirit. Ona proniká v duchovním světě, protože to je duchovní věc. It goes by the power. Proniká mocí svatého ducha. Duch svatý jí nese do nejhlubšího pekla. The blood of Jesus. Krev Ježíše. It's a powerful weapon. Je mocná zbraň. That Christ has given to the church today. Kterou Kristus dal církvi. Both for our cleansing. Jak pro naše očišťování, tak naši ochranu, tak i jako útočnou zbraň. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše Krista. We're going to discuss more and more. Budeme o tom mluvit víc a víc. And I believe we are living that such a time. Věřím, že žijeme v době. The blood is for our protection. Že ta krev slouží k naší ochraně, for our cleansing, očišťování and for our weapon of offense, a je to naše útočná zbraň, zbraň k útoku. Remember the first John? První Jan. Hallelujah to Jesus. Chapter 1. Jedna. The Bible says there in verse 6 says that if we say we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth. Verš 6. Řekneme-li, že s ním máme společenství a přitom chodíme v temnotě, lžeme a nečiníme pravdu. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one another, and the blood of Jesus Christ his son cleanses us from all sin. Jestliže však chodíme v tom světle, jako on je v tom světle, máme společenství mezi sebou a krev Ježíše Krista toho jeho syna nás očišťuje od každého hříchu. The word there, that place there, if we walk in the light. Chodíme-li ve světle. As he is in the light. Jako on je ve světle. The light there is the truth. Světlo tam je co? Pravda. If we walk in the truth. Pokud chodíme v pravdě.
Then we have fellowship. Pak máme obecenství. Brother, you can understand the power of the blood of Jesus. Pak pochopíte krev Ježíše, její moc. It's amazing. Když to pochopíte, uchvátí vás to, protože to je náš jediný přístup do Boží přítomnosti. Bible říká, přistupte směle k trůnu milosti. Skrze krev Ježíše. My přicházíme skrze krev Ježíše Krista. A ta krev nás dělá jedno s Bohem, sjednocuje s Bohem. Aleluja. Ona nás sjednocuje s Bohem. By the blood of Jesus, skrze krev Ježíše. We are one. Jsme jedno s Bohem. We can come into his presence. Můžeme přijít do jeho přítomnosti. Boldly, odvážně. S důvěrou. Not once in a year, a ne jednou za rok. Like the high priest, jako kdysi velekněz. But now, ale nyní. Anytime, kdykoliv. And he said, come with confidence. Navíc nám říká, přistupte směle. Come with assurance, přijďte s jistotou do Boží přítomnosti skrze krev Ježíše. Having therefore brethren, proto bratři, boldness, mějte smělost to enter in, vstoupit. So with me, I have boldness. Řekni se mnou, já mám smělost to enter in, vstoupit to the blood of, to the throne of grace, k trůnu milosti. Chapter 10, verse 19 of Hebrews. Kapitola 10, 19. Hallelujah. Hallelujah. Thank you for praying for the Italian trip. Díky, že jste se modlili za tu cestu do Itálie. I was blessed. Já tam byl požehnaný. And it was blessing. Bylo to požehnání. It was good to see the skies again, you know. Bylo to pěkný zase vidět ty mraky zhora. It's a short fly, 1 hour. Ale byl to krátký let, jenom hodina. I was looking down the Alps, you know. Aspoň jsem si prohlídnul Alpy z vrchu. Aspoň něco. Aspoň něco. Flew to Venice. Letěl jsem do Benátek. And then when? A pak jsem jel do Padovy. It was good, it was being greatly blessed. Bylo to pěkný a bylo to hodně požehnaný. But I was so much blessed. Byl jsem hodně požehnaný. How do I get blessed? Jak já bývám požehnaný? When I'm preaching the word. Když kážu slovo. And the revelation comes to me. A pak dostanu zjevení. Through that word. Skrze to slovo. Oh, I get more blessed than the people who are listening. Já jsem požehnanější než ty, co mě poslouchají. Because I got the revelation of the word. Protože mě to dochází, mě se rozsvěcuje to poznání, to zjevení. Hallelujah. Hallelujah. People doesn't know why I'm so happy. Oh, I'm so excited. Možná nevíte, proč jsem tak nadšený, no tak teď to víte. When I'm preaching the word. Když kážu slovo, tak se mi rozsvítí nový světlo, jo. Hallelujah. Praise the Lord. Chvála Pánu. It is more than money. To je víc než peníze. Chapter 10 of Hebrews. Židům 10:19 said, having therefore brethren boldness to enter to the holiest by the blood of Jesus. 19. Když tedy bratři máme smělou důvěru, že smíme vstoupit do svatyně Ježíšovou krví. Smělou důvěru. To enter in. Vejít to the holiest. Do nejsvětější svatyně Ježíšovou krví. So with me, I have. Řekni se mnou, já mám svobodu, smělost vstoupit do Boží přítomnosti skrze krev Ježíše. Mnohokrát, když zažíváš pocit viny a chceš se modlit nebo zvednout ruce, tak máš pocit, že ti někdo ty ruce prostě stahuje dolů. Jako kdyby si chtěl vejít do Boží přítomnosti a někdo tě táhne pryč. Kam by si chodil? Kam to lezeš? Co víš, co zproved? Jo, ty se prostě snažíš. Nech mě jít! Nech mě jít! Ale něco tě táhne zpátky. Ty chceš mít tu radost. Vstoupit do radosti a mít svobodu. A máš pocit, že tě něco táhne. Máš ruce těžký jako Kilimanjaro. How do you get the liberty? Jak tu svobodu získáš? Skrze krev Ježíše. Krev Ježíše. Ta mě očišťuje. Ta očišťuje mého ducha, mou duši, mé tělo, mé svědomí. Krv Ježíše. Očisti mě. Očisti mé svědomí. Osvoboď mě od žalob. Rozpusť ty hnusné pocity v mém těle. Dej mi svobodu. Abych mohl předstoupit před Boží tvář s jistotou. Bez viny. Bez odsouzení. Jakmile před Bohem uděláš pokání ze svého hříchu, stůj pevně v krvi Ježíše Krista. Amen. To je moc důležitý. Bohu se nelíbí, když pořád chodíš s tou vinou. Ne, on to nemá rád. On nechce, abychom ty a já cítili vinu. Protože jemu to překáží
v milování tebe. He's loving you. He wants to bless you. Protože on tě miluje, chce ti žehnat. He is with you. Je s tebou. But you don't feel it. Ale ty to necítíš, ty to nevnímáš, ty to nevíš, protože tvoje mysl se zabývá pořád tím. Ďábel, to je takový protivé jak ďapel. Jak štěnice. Inject that devil with the blood of Jesus. Musíš do něj vpíchnout krev Ježíše jak injekci. Frunk. Or spray that acid. Postříkej ho, to jak kyselina na něj. Pro ty ďábly je krev Ježíše jak silná kyselina, hrozná zbraň. Kills it quick, fast. Ho zabíjí hroznou rychlostí. God doesn't like you to feel guilty. Bůh nechce, jemu se nelíbí, když máš pocit viny. Because it disconnects you from his love. Protože tě to odpojuje od jeho lásky. From the reality of his presence. Od reality jeho přítomnosti. It robs you of joy. Tebe to okrádá o radost. Liberty. Tebe to okrádá o svobodu. I remember I told you the story. My brother wrote me a terrible letter. My young brother. You know? Nevím, jestli jsem vám někdy vyprávěl ten příběh o tom, jak můj mladší brácha mi napsal fakt hnusný dopis. Many years ago, you know, je to mnoho let zpátky. I got the letter and I sent him a gift today. A já jsem mu poslal dárek. And then I received the letter. He insulted me today after I have sent the gift already. A poté, co jsem ten dar odeslal, mi přišel ten urážlivý dopis. Now, I'm not his father. Já nejsem jeho táta. I'm not supposed to be a blame for his hunger, you know? Já bych neměl být obětním beránkem a jeho hladu. But he think it was his right to blame me. Nicméně on si myslel, že za jeho potíže jinými slovy můžu já. Že, lidi častokrát si na tebe prostě normálně vylejou zlost. But I got his letter. No ale, dostal jsem ten jeho dopis. No to byla urážka za urážkou. Obvinil mě z takových věcí. Hrozných. Navíc ta propiska, kterou ten dopis psal, byla evidentně moje. The paper he used to papír, write na který psal, byl evidentně můj papír. The table he write on it on stůl, na kterým to psal, byl můj stůl. The stamp he sent in the letter is my stamp. Známku, kterou to nám nalepil, byla moje. Boty, který nosil, byly moje boty. Kalhoty, který měl, byly moje. A prostě psal to kde? V mým bytě. So when after a month I went and met him. Po měsíci jsme se potkali. But then he already received the gift I sent to him. To on vlastně přijal už ten dar, co jsem mu poslal. So when I told, I sent permission for him to come. A když jsem pro něj poslal, pro bratra, but I was in town, you know. Když jsem přijel do města, he was coming like this. You know what I did? Víte, co jsem udělal? I ran to him and said, říkám, běžím k němu a říkám, hey, brother. Brácha, are you okay? Jsi v pohodě? I hugged him. Haleluja, hey, you look nice. What happened? Dneska ti to sluší, co je? I behaved like I didn't get the letter. Já jsem se choval, jako bych ten dopis nedostal. Up to today. On do dneška. He never knew I received the letter. Neví, že jsem ten dopis čet. Why? Proč? I don't want to make him feel guilty. Protože nechci, aby se cítil vinen. I want to enjoy my brother. Já si chci užít čas s bráchou. Nechci, aby se museli furt řešit. Já si chci užívat svého bráchu. Chci, abychom si dali oběd a mluvili o životě. Nechci furt řešit. Ten dopis jsem dostal. Já brečel. Brečel jsem. A prosil jsem Boha, ať mě on sám utěší. A odpustil jsem mu. A dopis jsem roztrhal. A do dneška si on myslí, že já ho nečet. The Bible says, Bible říká, that covers a transgression, že ten, kdo přikrývá přestoupení, seeks love. Hledá lásku. God said, Bůh řekl, don't mention it. Ani o tom nemluv. It is past. To je minulost. The blood has washed it away. Krev to umyla, je to pryč. I don't want to miss your love. Já nechci přicházet o tvoji lásku. Nechci přicházet o tvoje společenství. No tak se rozjasni. The past is gone. Minulost je pryč. The blood has cleansed. Krev to očistila. Don't deprive me of my love. Neodepírej mi mou lásku. Come on, give me a hug. Come on. Honem, obejmi mě. Obejmi mě, zapomeň na to. That is how God operates. Takhle funguje Bůh. Because the main thing they don't want is not your sin. Protože ďáblu nejde primárně o tvůj hřích. He knew that is nothing. On totiž ví, že to je bezcenný. He knew it is already paid for. Protože je zaplacený. But he wants to cut you off from the love of God. On tě chce odříznout od Boží lásky. So God is coming for a hug. Bůh si přichází pro obejmutí. A ty říkáš. Really?
Dobrý den, Bože, no. Didien. Bože, brej, no. Brej. Brej, Bože, brej. Didien. Did anybody ever tell you Didien? Už ti někdo pozdravil Didien? Ne. To ne. It's a short form of a dobrý den. Ne, u nás se říká brej. Kabr. Brej. Brej. That's even, Didien is even long, you know. No, to právě ne. Brej. Brej je ještě horší, no. Brej. Brej. Anyway, bro, we're gonna stop. Nic, tak we're gonna budeme it. Okay. Končit, tady uděláme s brej. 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 Break. Having boldness. Máme smělost. To enter in. Vstoupit. To God's presence. Do Boží přítomnosti. By the blood. Skrze krev Ježíše. My confidence is not in my righteousness. Já nespoléhám na svoji spravedlnost. Not in all that I have done everything right. Na to, že jsem všechno udělal tak, jak se má. For sure it is good to feel good. Jasně, že je fajn, když se člověk cítí dobře. It's good to feel uncondemned, no je dobrý se cítit bez viny, bez odsouzení. To je slavný, je to super, je to paráda. Bible říká, když nás naše srdce neodsuzuje, then we have confidence. Pak máme jistotu. But if your heart condemns, ale pokud tě tvoje srdce odsuzuje, the Bible says, Bible říká, God Bůh is greater than your heart je větší než tvoje srdce. And knows all things. On všecko ví. So you just tell him, repent before him. Tak mu to prostě řekni a dělej pokání v jeho přítomnosti. Repent, a v okamžiku, kdy ten hřích vyznáš, věř, že je ti odpuštěno. And call in the blood into your heart. A povolej krev do svého srdce. Blood of Jesus. Krev Ježíše. Purify my heart. Ať očistí mé srdce, očistí mé svědomí. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. The Lord is so quick. Pán velice rychle. To cleanses, quick, quick, quick. Očišťuje velice rychle. The Bible said he is faithful. Bible říká, že je věrný a spravedlivý. Faithful. Věrný and just. A spravedlivý. Quickly he will. Rychle chce. To forgive us. Odpustit nám. And to cleanse us. I očistit not just nás. Forgive. Nejenom odpustit, but to cleanse, ale umejt. That cleanse means to dissolve, očistit neboli rozpustit ill feelings, všechny hnusné pocity. So the memory of what you did, aby ani vzpomínky na to, co jsi udělal, no more torments, tě nemučily. Hallelujah. Hallelujah. Wow, Brandon, well, I'm not gonna stop. Tak budu muset končit. Before you forget everything I said. Než zapomenete, co jsem vlastně říkal. But we're going to continue. Pokračovat budeme. In his blood we have redemption. V jeho krvi máme vykoupení. The Bible says, Bible říká, we put our faith, že naši víru, our confidence, naši důvěru, in his blood. Vkládáme v jeho krev. Much more I want to get it across to you today. Co vám chci dneska skutečně předat? The blood of Jesus Christ, krev Ježíše Krista, is our weapon, je naše zbraň, of attack, útočná zbraň. When you scream the blood of Jesus, když zakřičíš krev Ježíše, oh, it was shocking. Tak tě šokuje, co se děje v duchovním světě. Hromy blesky. Hromy blesky. A démonická přítomnost je naprosto sražena hromem bleskem od Boha. Haleluja. Řekni se mnou díky Bohu za krev Ježíše. Thank God. Díky Bohu za krev Ježíše. Otče, já ti děkuju za krev Ježíše, která mě vykoupila, která mě očišťuje, která čistí mé svědomí, která mě ochraňuje, která je mou útočnou zbraní proti neviditelnému nepříteli. Díky Otče za krev Ježíše. Thank you for the blood of Jesus. Thank you for the power that is in the blood. Děkuji za moc, která je v krvi Ježíše. Alabamarebosya ndarabaya. La kabaramonde siara. Orokotakapa. I release the blood of Jesus. Uvolňuji krev Ježíše. Upon the enemies of our na nepřítele. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Labanenebosya ndaraya.
Lift up your hand. Come on, stand up. Lift up your hand. Postav se. And release the blood of Jesus. A pošli krev Ježíše na svůj dům, domov, rodinu, svůj život ve jménu Ježíše. Otče, my posíláme krev Ježíše na církev Oáza, na Holy Ghost and Time Ministries, na celé tohleto okolí, má budovu. Uvolňujeme krev Ježíše. Krev Ježíše na naše domy, rodiny, bratry, ty ve Žďáru, v Prachaticích, ve jménu Ježíše, v Ostravě, v Brně a okolí, Slaný, Louny, Teplice, Most, Ústí, všechny naše bratry a sestry, Českých Budějovicích, kdekoliv jsou, posíláme krev Ježíše na jejich životy a domovy. Lidi v Kralupe, krev Ježíše na jejich životech. La zintetara maloriande. La zintetare. La zusokora bababa. Enkara bababa. La duare tetayare. La sanambra ramahosa. Le karabababababahaya. Le zantara bamanduriande. The blood of Jesus. La zustiantarabaya. Le brabedakutara mandere. Thank you, Lord Jesus. Lazurian Bandara Bahaya. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Heavenly Father. And now say with me, the blood of Jesus cleanses me from all my sins. I put my faith, já svou víru, my confidence, svou důvěru, my trust, svou jistotu vkládám do krve Ježíše. I put my faith, svou víru, my confidence, svou jistotu vkládám do krve Ježíše. The Bible says in the book of Hebrews chapter 9, Bible říká v Židům 9, verse 14, that the blood of Jesus, že krev Ježíše Krista nás očišťuje ve svědomí. That's where you feel guilt. Protože tam je ta vina, kterou cítíš. Svědomí. And there the blood of Jesus works. Tam pracuje krev Ježíše. It works wonders. Pracuje a dělá divy. Hebrews 9:14. Židům 9:14. The blood of Jesus. Krev Ježíše. Očišťuje my conscience. Mé svědomí. My svědomí. Mé svědomí. From guilt. Od viny. From condemnation. Od odsouzení. Wonderful Jesus. Nádherný Ježíše, ať tvá krev očistí mé svědomí od viny a od souzení. Krvi Ježíše, očistí mé srdce, očistí mou mysl, vysvobodně, vysvobodně od viny a od souzení. Krvi Ježíše, vysvobodně, já svou víru vkládám a důvěru mám krvi Ježíše Krista. Přijímám tu krev Ježíše Krista do svého svědomí. Teď, teď, hned, mocí svatého ducha, ve jménu Ježíše. Amen. Amen. You are blessed. Jste požehnaní. May the blessings of God, požehnání Boha všemohoucího, ať je na vašich životech. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Remember, please, we are here on Friday. We are fasting and praying. Uvidíme se v pátek, prosím, modleme se, postíme se. Připravujeme se na konferenci Majestát. Tento rok potřebujeme Boha. Raw glory, raw power. Potřebujeme syrovou slávu, syrovou moc. Power of God, we want the power. Potřebujeme Boží moc. Walk in this year. Nefalšovanou. Zvedni ruku over Czech Republic, nad Českou republikou a Prahou. And let's cover this land. Pokryjme tuhle zemi a tenhle národ krví Ježíše. Let's say, Lord Jesus, řekněme, Pane Ježíše, let your blood, ať tvá krev pokryje tenhle ten národ, tuhle zemi, lidi ve vládě, v autoritách a církev Ježíše Krista v téhle zemi. Pokrýváme krví Ježíše a moc nepřítele, na ní útočíme krví Ježíše. Síly temnoty, ať jsou rozpuštěné skrze krev Ježíše. And the power of the virus. Moc toho viru nařizujeme rozpustit mocí krve Ježíše Krista. Děkujeme ti, Otče. My jsme zvítězili nad nepřítelem skrze krev Ježíše Krista. Amen. Haleluja. Bůh vám žehnej. A dobrou. Haleluja.